Ahoj, vítejte na Evdrive.cz a vítejte v Mnichově. Tohle je elektrická budoucnost BMW. Tohle je zcela nová kapitola, nová epocha a jmenuje se to koncept nové klase. Pořád je to koncept, ale velmi dobře ukazuje, jak budou vypadat elektrické bavoráky v budoucnu. A to ne v příliš dálené budoucnosti, protože tohleto v sériové podobě vyrazí na silnice už v roce 2025. A na bázi nové klase, která nabídne velmi rychlé nabíjení, nový design, úplně nový interiér se s opravdu špičkovými technologiemi, postaví BMW rovnou 6 nových modelů do roku 2027, takže se máme fakt na co těšit. A tohle je taková první koncepční ochutnávka, tak se pojďte podívat na to, co nové klase umí, jak vypadá a v čem je zajímavá. Elektrická BMW v dnešní době sdílí platformu se spalovacími modely. To znamená, že máme stejné auto s elektrickým motorem a zároveň také se spalovacím nebo hybridním pohonným ústrojím. To je případ třeba i7, i5 a ostatně i třeba iX3, což jsou všechno odvozeniny vlastně spalovacích modelů. Má to svoje výhody, jakožto sdílení nákladů, ale i nevýhody, kdy je to prostě o kompromisech, zejména co se týče vnitřního prostoru. Ale tady nové klase, platforma, má být čistě elektrická, pouze pro elektromobily a na této platformě má BMW postavit rovnou 6 nových elektromobilů od roku 2025 do roku 2027. A aby to pro vás nebylo tak abstraktní, tak vězte, že zhruba takhle bude vypadat nová elektrická trojka. Právě trojkovou řadou bude chtít BMW začínat. To znamená, že se můžeme těšit nejenom na trojkový sedan, jak ho vidíme tady, samozřejmě v nějaké usedlejší nekoncepční podobě, ale troufám si říci, že se můžeme těšit také na trojku kombík a také se dočkáme nového X3, to znamená iX3, což je v současné generaci auto, které už je na nějakou dobu na trhu, no a nová generace bude právě na platformě nové klase. No a podle BMW bychom se měli dočkat také menších modelů, takže se nabízí třeba nějaký menší crossover nebo třeba řada 1 na nové klase. Takže se máme fakt na to těšit, ale prvním modelem by měla být právě nová trojka, což je samozřejmě velmi prodávané auto a důležitý model pro BMW. Nejdříve se ale pojďme podívat na design. Ano, je to vize, je to koncept, ale už poměrně blízký sériové výrobě, takže si můžeme udělat dost dobrý obrázek o tom, jak bude finální auto vypadat. Ano, přemyslete si třeba kliky, otázka je, jestli bude mít virtuální zpětná zrcátka, určitě tady nebudeme mít tyhle ty recyklované plastové spoilery a difuzory, to všechno půjde pryč, ale celkové proporce toho auta, celková vizáž, tak ta už bude velmi blízká tomu, jak bude vypadat nová trojka. Třeba všimněte si této negativní přídě, té žraločí přídě, která je sklopená negativně. Také tady máme výrazně proláklou kapotu s krásným logem BMW na ní. A tahle ta úplně nová světla, která ubíhají směrem nahoru ke kapotě. A tady ta celá maska dýchá, je hezky podsvětlená a možná si to neuvědomili, ale jsou to zase ledvinky, které provází BMW po celou jeho historii, tak je tady máme v této roztáhlé podobě. Musím říct, že mě se to líbí mnohem, mnohem víc, než co předvádí BMW teďka s těmi obrovskými ledvinkami, které vypadají jako prasečí rypák. Tohle vypadá mnohem lépe, mnohem elegantněji a fakt se těším, až nové BMW budou vypadat tak jako tohle. Pokud se podíváme z boku, tak si lze všimnout, že to je klasický sedan, tříprostorová karoserie. Máme tady opravdu velmi krátké převisy, zejména vepředu máme krátký převis díky čistě elektrické platformě, ale i vzadu ten převis není nijak dlouhý a vidíte, že zadek je poměrně krátký a to všechno má za účel zvětšit prostor pro posádku. Ale všimněte si, že i kufr vypadá, že by mohl být relativně velký, odhaduje nějakých 400, klidně i 500 litrů, protože ta sedadla nezasahují tak moc daleko. Taky si tady všimněte,
kapotu, která je docela zvednutá nahoru, docela neobvykle. Jednak to zvyšuje aerodynamiku, ale zároveň je v ní schovaný projektor, který vytváří panoramic display, což je nová věc, kterou Neue Klasse přiveze. Ohledně tohohle vám něco řeknu za chvilinku. No a mrkněte se na záď zblízka. Opět vzadu máme krásné široké světlomety, které jakoby imitují tu ledvinku zepředu a všude máme nápisy Neue Klasse a velmi čistý, jednoduchý, minimalistický design. Také si všimněte, že BMW snížilo a zvětšilo úroveň oken a zvětšilo celkově okna. Takže do interiéru jednak proniká více světla a zároveň tady máme i mnohem hezčí tu siluetu auta, které je prosklenější. Mimochodem, tady to je e-inkový displej, který by u konceptu měl ukazovat směr, kterým se otvírají dveře, které samozřejmě nemají kliky, ale jsou tady senzory, ale to zcela jistě u sériového auta nebude a dočkáme se úplně klasického pojetí s klikami. BMW u svého konceptu používá také virtuální zpětná zrcátka. Já jsem se ptal, jestli je uvidíme také u finálního modelu 3 za rok a půl a odpověď byla spíš, že ne, ale že by to platforma mohla podporovat a že se jich možná dočkáme někdy později a že na tom nyní vývojáři pracují, jestli něco takového přinést nebo ne. Takže nevylučují to a možná se dočkáme i BMW s hezkými virtuálními zrcátky, která jsou takto krásně minimalistická, což zlepšuje aerodynamiku a mnohem lépe to i vypadá. No a když jsme u té aerodynamiky, tak tady je opravdu klíč k tomu, jak udělat auto s delším dojezdem a BMW si to je mnohem velmi dobře vědomo a říká, že zlepšilo dojezd oproti současné generaci elektromobilů, svých elektromobilů o zhruba 30% a pokud se podíváme na čísla, tak zároveň se podařilo snížit velmi výrazně spotřebu díky pohonu 6. generace, lepší aerodynamice a spousta dalších optimalizací, které se BMW věnovalo, tak celková spotřeba má být podle cyklu VLTP zhruba 13 kWh na 100 km, aspoň to je číslo, na které BMW cílí, což by byla skvělá hodnota. A díky tomu má ten dojezd být skutečně velmi, velmi dlouhý. A pokud se podíváme ještě na parametry, tak platforma Neue Klasse bude podporovat buď 1, 2, nebo až 4 motory a 4 motorák už ostatně BMW testuje na Nürburgringu a měla by to být nová M3, velmi ostrá a už dříve, zhruba před rokem, BMW sdělilo, že nová platforma Neue Klasse bude podporovat motory od zhruba 270 koní až po 1300 koní, takže se můžeme těšit třeba jednou na M-kový bavorák s více než 1000 koní pod kapotou, takže to bude opravdu závodní monstrum a jsem hodně zvědavý, jak to bude vypadat. Poměrně zajímavých informací jsme se dočkali také u baterky. Platforma Neue Klasse, jak už dříve BMW oznámilo, bude podporovat baterky o velikosti 75 až 150 kWh. Zejména ta nejnižší hodnota mě docela překvapila, že je docela vysoká. Takže pokud se to opravdu takto stane, tak i elektromobily s tou nejmenší podporovanou baterkou budou mít fakt dlouhý dojezd, což je samozřejmě zajímavé. A uvidíme, jaká bude realita. Každopádně BMW také oznámilo, že platforma bude 800 V. A zároveň, že si nebude vyrábět vlastní baterie, to znamená, opravdu se bude spoléhat na dodavatele třetích stran a to v nejbližších letech zcela určitě. Zároveň, co je také zajímavé, je, že přechází z prismatických článků na kruhové, to znamená tubusové, tak jako třeba Tesla u svých nejnovějších článků velkých a to má o 20% zlepšit hustotu baterie, která má takzvaný koncept open to body, to znamená, že se mnohem lépe zapracovává do různých typů karoserie a díky tomu se BMW podaří mnohem více zapracovat tu baterii do prostoru a mnohem efektivněji ten prostor využít. Tady se můžeme dočkat mnohem větší baterky v tom omezeném místě, kterou máme pod podlahou a BMW se lépe využije ten prostor.
Nabíjecí port, jak vidíte vpravo za zadním kolem, a velmi důležité je rychlé nabíjení, pro které se BMW rozhodlo. Vzhledem k tomu, že se jedná o 800 voltovou architekturu, tak BMW říká, že 300 km dojezdu se bude dát nabít za zhruba 10 minut, což v překladu znamená nabíjecí rychlost, nabíjecí výkon kolem 250 kW, což je velmi pěkná hodnota, a uvidíme, jestli se nedostaneme ještě o něco výše. Každopádně BMW říká jasně, že maximální nabíjecí výkon není úplně důležitý. Důležitá je celková nabíjecí křivka a celkový zážitek zákazníka z nabíjení, tak aby nemusel přemýšlet, jestli dostane maximální nabíjecí rychlost, když přijede z 5% a mohl nabít klidně při 30-50% a stále dostal velmi rychlé nabíjení, což, jak všichni víme, není úplně samozřejmost u většiny dnešních elektromobilů, které dosahují té deklarované maximální nabíjecí rychlosti pouze v těch velmi nízkých state of charge při velmi nízkém vybití. Každopádně tedy rychlost nabíjení byla také zhruba o 30% zlepšená a celkové to auto je zhruba o 25% efektivnější oproti dnešní i4, případně oproti dnešní iX3. To znamená, tam se díváme na spotřeby kolem 16 až 18 kWh až 20 kWh na 100 km. Tady bychom měli být někde kolem 13, takže opravdu výrazné prodloužení dojezdu, a v překladu to bude znamenat opravdu dlouhé dálniční i běžné dojezdy. Zároveň se BMW dušuje, že zapracovalo na termomanagementu, že zapracovalo na tom, aby auto bylo velmi efektivní, zejména v zimních měsících. Použilo nový typ tepelného čerpadla, nový typ získávání tepla od všech možných součástí tak, aby auto maximálně využívalo jenom to málo teplo, co využívá nebo co produkuje, a nemuselo si přitápět. Takže tady to všechno bylo bráno v potaz. No a nezbývá než doufat, že BMW na tom opravdu takto hodně zapracovalo a budeme mít tu čest s velmi efektivním elektromobilem, který daleko dojede a velmi rychle se nabíjí. Každopádně zaděláno na to mají velmi slušně. Ale to není všechno. Ta hardwareová část je jedna věc, no ale co interiér? Tam nás čeká spoustu překvapení. A pojďme se podívat dovnitř, protože to je snad ještě zajímavější než ten vnějšek. Dveře jsou dotykové, takže jenom máchnu, otevřou se mi a můžu nasednout do tohohle naprosto úžasného interiéru. Dveře se zavřou. A kde začít? Jen ano, je to vize, je to koncept, to znamená, že spoustu věcí, které vidíte tady, tak tady potom v tom sériovém autě nebudou, ale dává nám to velmi dobrou představu o tom, jak BMW přemýšlí a co budeme mít ve finálním autě. Například vidíte, že tady vůbec nemáme koženku, kůži. Je to všechno o textilních materiálech. Je tady Manchester, je tady textil, je to všechno přírodní, recyklované. BMW hodně sází na cirkulární ekonomiku tak, aby výroba auta byla co možná nejudržitelnější. Máme tady, jak vidíte, úplně nový koncept, to znamená, že tady máme naprosté minimum tlačítek. Máme tady pár tlačítek na dveřích a jinak v podstatě nic. Tohle je volič směru jízdy a potom tady máme zcela nový volán s dotykovými plochami. A vidíte, že tady přede mnou nemám žádnou kapličku. A pozor, tohle to už není koncept. Takhle to bude opravdu vypadat, alespoň co se týče rozložení, v sériovém autě už za zhruba rok a půl. To znamená, že žádný displej před řidičem, ale pouze tento displej uprostřed, který, jak vidíte, tak je dokonce tak nahnutý k směrem řidiči, tak aby ovládání těch widgetů bylo co možná nejpříjemnější. Zároveň tady máme náhradu toho displeje před řidičem, a to je Panoramic Vision Screen. Displej, který se táhne od jednoho A sloupku k druhému a nahrazuje ten displej před řidičem. V levé části se zobrazuje rychlost a dané různé parametry jízdní, a v pravé části je prostor pro multimédia, tak jak byste to měli na displeji před řidičem. Ale je to přímo v zorném poli a je to v podstatě head-up display, projekční display, který to promítá na přední sklo. Ten je tady ale zaslepený, to sklo je černé, tak aby ten kontrast byl co možná největší. No a potom tady nad tím nahoře bude ještě head-up display promítat klasické navigační informace ve 3D, to znamená taková ta klasická rozšířená realita, jako známe už z dnešních aut. No a není to pouze na show, já vám můžu ukázat, co tady všechno bude fungovat a jak to vypadá. Takže tady ten systém nový má vpravo mapu a vlevo jsou různé widgety. Takže já se tady můžu například
dát tady třeba tohle to je hudba a já tenhle ten widget můžu tady tím gestem poslat na panoramic vision screen a mám ho potom tam a to můžu udělat se všemi widgety, třeba s počasím a tak podobně a potom tady dotykovými ploškami si můžu přehazovat hudbu na tom velkém displeji, který mám přímo v zorném poli, takže to si myslím, že vypadá fakt skvěle. Zároveň BMW hodně sází na hru barev. Vidíte, jak tady ambientní osvětlení propojuje ten displej s tím panoramic vision a všechno to hraje dohromady. Například ale hodně sází na barvy a já když tady dám nižší teplotu, tak vidíte, jak to krásně všechno zmodrá. Opět, když to dám nahoru teplotu, tak to všechno zčervená. A když to udělám na pravé straně, tak se to stane na pravé straně a všechno krásně funguje a ten zážitek je opravdu o emocích, o přírodě, o příjemném zážitku v autě. Takže tohleto je opravdu něco, co chce BMW už za rok a půl přinést do reálného auta, včetně toho panoramic vision, včetně takového displeje, bez displeje před řidičem a s 3D head-up displejem. Takže zcela nový koncept. A zároveň tady bude opravdu také výrazně větší výkon. Výkon tohoto systému a výkon, celý výpočetní výkon auta má být 20x vyšší než u současného BMW iX. A zároveň BMW přepracovalo také kabely, které jsou výrazně lépe organizované pomocí hubů a je jich tady výrazně méně a díky tomu se podařilo zmenšit hmotnost kabeláže v autě o 20%. Takže i na tohoto všechno mysleli a přijde mi to fakt super. Takže za mě, pokud se alespoň zlomek z tohohle podaří přenést do reálného auta, tak já budu fakt nadšený. Vypadá to opravdu nádherně, tato budoucnost. Dejte mi vědět, jak se líbí vám. No a to je tedy Neue Klasse. Dejte mi vědět, jak se vám nový koncept a nový designový směr BMW líbí. Já osobně za mě musím říci, že mě se líbí hodně. A v porovnání s dnešní BMW, které nejsou úplně mým šálkem čaje designově, tak tohle je velká pecka. A těším se, až tyhle ty auta v sériové podobě uvidíme na silnici. I když samozřejmě jsem si vědomý toho, že velká část z toho, co tenhle ten koncept dělají tak cool, tak půjde pryč a bude usedlejší, klasičtější. Ale i tak vypadá to velmi slibně. Zároveň musím ocenit BMW za velmi velkou snahu o efektivitu, o to, že přepracovala úplně všechno a postavila Neue Klasse od píky, má mnohem větší efektivitu, mnohem delší dojezd, nové baterky, přepracovali i věci, jako jsou kabely, vedení a tak podobně, takže tohoto všechno se počítá. A pokud se fakt podaří ta efektivita, kterou BMW slibuje, tedy 13 kWh na 100 km, tak to bude naprostá pecka v porovnání s 800 V architekturou, rychlým nabíjením, tak to bude v kombinaci s tím naprosto super. Takže já se hodně těším, dejte mi vědět v komentářích pod článkem a pod videem, jestli se těšíte i vy, jestli se vám nové BMW líbí, nebo jestli byste spíše preferovali úplně jiný designový styl. Jsem zvědavý na vaše komentáře. Každopádně díky moc za sledování tohoto videa. Dejte si odběr fdrive.cz na YouTube, pokud vás zajímají další podobná videa. A já už se s vámi rozloučím. Díky moc. Elektrický jízdě zdar. Ahoj.